Já jsem nebyla nikdy nevěrná. No rozhodně já, určitě. Rychle, tu já už tady klasí. Smutý z pekla a Aneta Kratochvílová. Začíná další díl Smutý z pekla a tentokrát je dnešním hostem Mariana Prachařová. Vítám tě tady, ahoj. Ahoj. V rychlosti si zase na začátku řeknu, co nás čeká, jaký jsou tady pravidla. Tak mám pro tebe přichystaných několik zákeřných otázek a když neodpovíš, tak máš tady talířek s hromadou dobrot, který ti nabídneme. Už jsem viděla ten talířek a už se bojím. Budu se snažit odpovídat co nejvíc. Je mi to jasný. Dneska tady máme třeba zelí, hořčici, tam je nějaká konzerva, podle mě bolonský špagety. Vlastně jako samotný dobrý, ale dáme to do vody, smícháme, takže to bude ňamka. Super. Zelí mám zrovna ráda, ale v té kombinaci s těma ostatníma věcma nevím. Jo, to je trošku problém. No tak jo, tak jdeme na první otázku? Ano. Dobře. Tak, první otázka je, abys řekla v rámci spoluprací na Instagramu, která byla nejhorší pro tebe. S kým se tak jako fungovalo nejhůř? Tyjo, s kým se fungovalo nejhůř? Já si vůbec asi nevzpomínu. Já si myslím, že to bylo určitě v nějakém začátku mém, kdy jsem to ještě ani já sama moc jako neuměla. A brala jsem opravdu cokoliv s jakýmakoliv firmama, který občas opravdu komunikujou šíleným způsobem. Já se asi nespomenu na žádnou konkrétní. Ajaj. Ale bizarní bylo třeba, když mi poslali nabídku, že mi pošlou balení vod, jako jestli bych jim to někam nedala, prostě jenom nějakou minerálku, prostě balení 6 vod a potom nějaký erotický pomůcky, občas mi sem tam jako přijdou. Tak to jsou taky bizarnosti, ale jako s kým se mi to zase nemůžem říct? Jako... Já možná radši ani nechci, já se nechci rozházet. Potom s tou firmou třeba by se mi chtěla vozovat časem. Hele, víš, jakože to pravidlo je takový, že musí říct konkrétně. Já vím. Hele, můžem to, aspoň máš začátek, aspoň máš do začátku tak něco. Jo. Jako nějaký základ krásný. No, tak asi ne, radši nebudu možná zmiňovat. Já si možná ani nespomenu, já nevím. Ok, tak tím pádem, hele, tak dáme hořčici na začátek. To jsme nikdo nedali, to je vlastně taky taková jako... chuť, která plně zvýrazní všechno. Aha, super. Krásný začátek. Mari, paráda. Začala jsi dobře. Jasně. To, tam to je prostě nejlepší. Ten zvuk. Tak jo, půjdeme na další. Taky celkem jako náročná otázka podle mě. A taková populární tady. Seřaď podle inteligence. Viktorie Prosová, snad to bylo říkáš všechno dobře, Bára Strachová, a Helena Vrátilová. Ježišmarja, oni se to určitě pustí, Bára se to určitě pustí, tenhle rozhovor, to je strašný. Holky, hele, buďme k sobě, to jsou fakt moje dlouholetý kamarádky, takže myslím si, že oni by mě taky určitě někam jako zařadili a možná radši nechci vědět kam. Dobře, podle inteligence, tak dejme tomu. Vicky, moje na prvním místě, to byla vždycky hrozná šprtka, jsme spolu seděli ve škole. Potom bych dala, tyjo, Báru asi a na třetí místo Helče, protože Helče byla hroznej flink a nikdy škola nebavila, takže asi takhle bych to seřadila. Ale holky, prosím, neberte si to osobně, já bych taky byla určitě na třetím místě. No tak jo, tak to jsme zvládli. Tak pokračujeme dál. Vem si do ruky telefon a ukáž 5 smazaných fotek posledních. To je zrovna úplně v pohodě teda, no. Takže, tady mám. Já jsem tiž dneska dělala movie tipy. Je to vidět? Takhle jenom trošičku blíž, aby to bylo za tím mikrofonem. Jo. To je movie tipy, takže tady mám. Tady tenhle plakát staženej, další plakát staženej, třetí, čtvrtý, to je právě to, co jsem tam jako, rozumíte, pak jsem tam vložila text a potom neodchodové selfie. Takže úplná pohoda. Ty jo, tak pohodička, dobrý. Tak dobře, tak ještě si telefon nech v ruce, ať to máme pohromadě. A ukáž posledních, nebo přečti spíš, jak budeš štít, 10 zpráv z Hel Navrátilovou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mám to přečíst jenom, nebo to mám ukazovat? Můžeš číst, to bude vlastně lepší. Dobře, super. Tak zítra ve 2 tam. Fakt mám číst celý. To je takový nezáživný, jako... Mám pro Lindu dárek za sebe, půl jsem si říkala, jestli nedáme kytku společně, co myslíš, že jsme měli jít na oslavu. Mm-hmm. Prosím tě, já teď řeším, že má zítra sestřenka předávání maturity a jde tam celá rodina, takže se rozhodu, jestli půjdu, dám ti vědět. Jasně, dej vědět.
Mary, tak zítra nejdu. Já ještě čekala, v kolik to mají a mají to v 2:30, což je úplně na prd. Tak snad příště se uvidíme v tom Liberci. Jedeme příště do Liberce, za ní totiž. Jo, 23. když budeš moc, Beris a ty, bude to i víc fajn, že budu mít celý den. Výlet, tady by to bylo zas na chvíli, ještě hnusný počasí, ještě divo depka. Jo, tak super. Krása. Já přece tím, že vypravím nějakou pohádku. Jo, jo, jo. Přeběžně ty zprávy, když jste tady třeba čtou, tak tady jo, jo, oka, dobře. A jo, taková jo, hezký příběh jo, jo, na spoň. Taková konverzace. Tak dobře, tak hele, zatím máme jednu ingredienci, takže pohoda. Tak, teď samozřejmě je tady taky oblíbený téma, to jsou peníze, takže otázka zní, kolik jsi fakturovala za měsíc květen? To byl zrovna slabý měsíc. To bylo zrovna blbý. Já jsem totiž teď hrozně spoluprací odmítala, protože já budu rozjíždět tady nějaký svůj projekt a řekla jsem si, že jako nechci úplně zaměstnávat hlavu nějakýma jinýma věcma. Takže za měsíc květen, to si myslím, že snad bylo, tyjo, určitě míň jak 100 tisíc, to bylo 100%. Snad měla nějakou jenom jednu spolupráci, takže dejme tomu třeba 80 tisíc jsem fakturovala cca. OK. Tak jo. Tak jdeme dál. Tak, ještě tady budeme hodnotit, kdo je podle tebe atraktivnější. Jestli ty, a nebo Bára Strachová, tvé kámoška. Samozřejmě, že já. Chodím to snad, Ježíši Kriste. Baru, promiň, ona si to 100%, Ježíš, ona si to 100% pustí, dneska jsme si zrovna psali. A ještě s ní jedu za 2 dny někam ven, tak doufám, že do té doby nevíde, že to neuvidí. Mě můj pak někde takový ty vtipy. A tak ty jsi atraktivnější, vej, tak v pohodě, jestli si to myslíš. No rozhodně já, určitě. Ne, jako my jsme s Barou každá jiná, my jsme opravdu jako nám přizdívají černá a bílá, že ona je opravdu úplně jako protiklad mě. Mm-hmm. A i proto asi nám to kamarádství tak dlouho vlastně drží, že jsme každá úplně jiná. Takže rozhodně já jsem atraktivnější. Ok, hele, máme odpověď, takže nebudu ti dát ingredienci. Uh-huh. Tak, otázka teď ohledně zmíněná z Instagram, tak kolik u tebe stojí jeden příspěvek? No, já zrovna s tím měsíčním, tak to mi tak nějak jako nevadilo říct, ale já ty částky moc jako nerada takhle jako říkám, nebo mě nevadí to říkat mezi třeba právě lidma, který taky jsou na těch sociálních sítích, že je fajn jako pro porovnání vidět, protože samozřejmě je jako těžký, vím, že třeba v zahraničí funguje nějaká tabulka, tady u nás si to tak každý jako děláme po svém, takže já jsem třeba kolikrát zjistila, že třeba jsem se jako vlastně podhodnocovala kolikrát, pak někdy si říkám, tyjo, to je jako možná už moc, ale já to vždycky si říkám, hele, přepálím to a buď to mi to dají, nebo ne, jako já už prostě tak si to tak jako říkám, ale ono se to tak jako mění furt a asi si přidám ingredience, asi se mi to nechci říkat. No dobře, tak já bych tam teď dala ještě trošku víc česnekový omáčky. Já teď tam zase, a to tam teda zajelo, to je strašný. Tak hlavně, že jsem odpověděla, kdo je atraktivnější a peníze prostě mi dělají problém. No. Ale to je v pohodě, ty peníze jsou často jako, myslím si, že problém. Tak, měla jsi, nebo máš na Instagramu fejkový účet? Měla jsem a nějak jsem se z něho omylem odhlásila, už nevím přihlašovací údaje, ale měla jsem. Okay. Jenomže teď je tam nově, že se dá vyhledávat i ve storíčkách, kdo ti na ně jako kouká, to je tam teď nějaká novinka, což předtím jako nebylo. Takže člověk byl takovej víc jako skrytej, ale teď to už jde vyhledat, že ty vidíš ten seznam a ty můžeš vyhledat, jestli jo, to už viděl. No, teď se mi to tam objevilo nově. Fakt, právě. No. Nevím, jestli se něco zkouše jako novýho. To jsem totiž vždycky přála, aby tohle udělali, tak konečně. Je tam nebo není? Je to tam. Kouknul se mi na to nebo ne? No, takže jsem ho měla, ale už ho nemám. Jo, a používala jsem ho, jako jsem prežděla, který jsem nechtěla, aby prostě věděli, že na ně kouká. Chápu. OK. Tak, další otázka je, jestli jsi byla někdy ve vztahu nevěrná a pokud jo, tak kdy to zhruba bylo? Já jsem nebyla nikdy nevěrná. Já jsem vlastně měla takový, jako, kdybych to shrnula, asi dva takový vážnější vztahy, pak mezi tím to byly takový jako chvilkový takový ty nárazy, že jsem někoho potkala a úplně to nevyšlo. Ale fakt musím říct, že já jsem v tomhle jako
vždycky jako věrná, no. Takže já jsem ta věrná. Tak, tak to má být. Ano, takže ne. Tak, balila jsi někdy umyslně zadanýho kluka? Jsi věděla, že někoho má? Asi to nebylo jako úmyslně. Přemýšlím. No v dnešní době hlavně i v, jako ono se řekne Praha, jo, ale tady prostě vlastně člověk zjistí, že každý s každým, že všichni někoho mají a je to jako těžký už mě jako 30, jo, teď jako najdi si někoho, kdo nemá něco za sebou nebo nemá žádný vztah, takže tak je jako složitý. Já nejsem tohle zastánce, jako jak říkám, jsem jako věrná v těch vztazích, takže ale určitě jsem jako inklinovala v minulosti k někomu, kdo jsem věděla, že jako někoho má, to se jako přiznám. Že se ti prostě líbil a ty jako, OK. Fuj na mě, ale stalo se to. Stane se to. Tak, ještě se vrátíme k telefonu. Ukaž posledních 5 vyhledávání na Google. Ty, a posledních 5? Jo, jo. Riley Keough, Daisy Jones and the... To je zase, to se týká těch filmů, které já jsem vám ukazala. Prostě, to vyšlo výborně. Protože tady hraje tady v tomhle Daisy Jones and the Six, Válka policajtů, Krásné bytosti, Velmi nebezpečné známosti. Tak jsme to chytli. Jako a i kdybych tady jela dolů, tak tam není vůbec nic jako vlastně... Já si vyhledávám hrozně jako nudný věc, když se na to tak dívám vlastně. No, takže to bohužel. Nám se tady párkrát stalo, že někdo si vyhledával sebe a pak třeba pornohrečku jsme tady měli, že někdo prostě googlil. Jo, takhle. No tak bohužel, tak s tím já teda, ale samozřejmě já si sama sebe jako googlím, to se klidně přiznám, to si myslím, že snad dělá jako každej. Jestli takže... něco nepřibylo nový. Jo, no přesně. Článeček hezky. Tak jo, dobře, tak pokračujem dál. Klasická otázka, co tady je vždycky od začátku, od prahistorie, a to je počet sexuálních partnerů. Ano, tak to jsem zaregistrovala, tuhle otázku. To já vím. To já vím, jsem si to spočítala, jsem se šla. Bylo to těžký, ne? No, já jsem nad tím přemýšlela, nad tou otázkou, a já si myslím takhle. Já opravdu jsem zjistila, když jsem si jako chtěla vzpomenout zpětně, tak ono to jako jak v těch filmech ty kluci říkají, já se fakt nemůžu vzpomenout, já vůbec jako nevím vlastně, kolik jich jako bylo. Vždycky říkám, jak si nemůžu vzpomenout, tak jako každý jako ví, ale já když jsem tím jako zpětně přemýšlela, tak já, kolik, jako já si taky jako nepamatuju spoustu, jako, a to by nebylo, že by to byly, já jsem, jako já nejsem zrovna one night jako type of girl, že většinou jako, co by to třeba pokračovalo, ale i tak jsem měla jako problém to dát dohromady, ale myslím si, vyšlo mi to, že určitě méně jak 20. OK. No. To je dobrý, to je asi v pohodě. Prostě jo. CCA kolem 20. Jo, tak jo. Tak, teď se dostaneme ještě k telefonu. Ukaž poslední 10 zpráv s tvým posledním bývalým přítelem. Jestli ještě máš. Tak to, já už to asi ani nemám. To už je strašně dlouho. I když možná my jsme teď psali kvůli jako nějakým pracovním věcem, ale to možná ani, to možná, nebo kdyby ty pracovní věci, kdybych to tam, tak by, no to asi nemůžu úplně. Počkejte, já se podívám, jo, co tam mám. A to už je tak strašně dlouho. Ne, to nemůžu, protože to ještě, co jsme si psali ještě o jako jeho nějakým osobním, tak to nemůžu. Dobře. Tak to se asi přidám někde. Dobře, tak jo. Tak počkej, tam mám tu zlatou plechovku a teď nevím, co v ní je v té maličký. Zkusíme, to je plechovka plná překvapení. Tak to jsem teda zvedala, co, jako třeba tuňák by to... Nebo nějaký sardinky třeba. Nebo nějaký, ježiš, taky tam byl sardinky, tak to ne, to ne. Jo, je to tu nějaká. Oh, yeah. Ve volej, no tak to je. O, oh, můj bože. Ježiš. No tak dobře. Tak, další otázka je, líbil se ti někdy přítel tvojí kamarádky? A pokud jo, kdo to byl? My ne. No, líbil se mi, a my spolu jako úplně nechodili, ale kamarádka se nějak viděla jednu dobu, to můžu říct, to je docela vtipný, to už je dlouho. Hokejista Filip Chlapík, tak ten se mi líbil, ale jako ní to opravdu bylo jako kamarádský, to prostě jenom, že ten typ toho kluka se mi jako líbil, ale
Asi nemůžu říct, protože my jsme v tomhle s holkama docela, jak mám tu partičku takovou, tak v tomhle si nelazem do zdalí, co jsme taky říkali, že je velká jako výhoda, že máme každá úplně jiný vkus, že většinou si někoho pošleme a ty jako v ostatním se moc jako nelíbí. A tak, takže v tomhle jako mám štěstí, že se mi nelíbil jako přítel kamarádky. Což je vlastně jako na jednu stranu dobrý, že pošleš a ta kamoška řekne jako... No, to není moc pěkný, a ty, ale jako, no, ale, byť je. No, víš to, ale to je jenom na fotkách, jako kdyby to viděla, a ty přesně, to je blbá fotka, no, pak, jo, jo. Já nemůžu, ale ukaž mi ho, to já nemůžu najít žádnou, si ty kluci, jak se do mě fotila vždycky, to je strašný. Chceš jako přesvědčit tu kámošku, je fakt dobré, jako. Jo, přesně. Tak jo, tak, další otázka zní, měla jsi někdy sex ve více lidech? Ne, neměla. Dobře. Tak, teď ještě vrátíme se k financím. Kolik si platila letos na daních? No, ale to já vůbec nevím. Já mám paní účetní a já jsem v tomhle totální negramot. Takže já jsem vždycky ráda, že jí jako všechno pošlo, ale tyjo, jako ráda bych řekla tu částku, ale já to opravdu jako netuším. Ale bylo to hodně, já jsem už spadla i do DPHčka, takže já jako každý měsíc posílám spoustu peněz státu, což je paráda. Už jsem si začala spořit i na penzijní pojištění, doporučuji to super myslet na stáří, takhle brzo, ale fakt je to jako dobrý. No já fakt nevím, jako bylo to hodně, ale ty částku fakt netuším vůbec. No tak dobře, hele, ještě ingredienci máme, takže to je dobrý. Jo. Tak dáme ještě rybí omáčku, tam dáme, ta je oblíbená. Přesto mám pocit, že na ty ingredienci, co už tam máme, tak to tak jako spíš dosolí, ale nic víc toho jo, neudělá. Jo, to tak jako tu mňářskou takovou tečku, která jestli to bude poslední. To je rybí, tato, to vždycky to strašně smrdí. To je úplně jak bolavá noha vždycky. Ale jako je dobrá, ale... Tak jo. Tak dobře. Další otázka je, která podle mě to si taky nezahlídla, protože byla jenom jednou zatím. A to je, kdy naposled si měla sex. Tak na to nechci odpovědět. je to dlouho. Ale asi přidejte mi kdy. Tak jo. Tak dáme, hele, tak čítej křen, viď? Křen. Tak jo, tak ještě křen. Křen, jo. No tak to jste se zbavili. A už je všechno jedno, podle mě. No tak to už je úplně všechno jedno. Tam už se ztratí cokoliv. Tak jo, tak hele, a myslím, že máme poslední pár, což je dobrý. Dobře. Tak, vy jste z Hel, a teď nevím, jestli natáčel, nebo natáčíte ještě podcast, tak tak teď to úplně... To je strašně to tady zavoní. To je fakt už jako, já vám říkám, no to bude strašný. Jako to je strašný. To už se nedá, musíme zrychlit. Rychle, tu nějak už tady klasí. Tak komu to podle tebe šlo lépe? Jaký tvůj dojem? Jako tvůj nejhorší sex a s kým to bylo? Jaký český influencer je podle tebe na sociálních sítích nebo prezentuje se špatně? No tak dobře, hele, takže jsme to zvládli, teď to ještě jdeme... Jsme to zvládli, jo, rozhodně jsme to zvládli. Jdeme to tady promíchat. Zastačím se tady do zásuvky samozřejmě. A podle mě to zase tak promíchání nepotřebujete ty kutinky. Jo, takový banánový. Jo, doporučuji nečuj. Tam hrozně je, ty mi strašně cítí ten křen. My jsme se taky mohli natočit tvoji ideu, máme no tak ale to je teda. Ty tak, no tak. To je strašný. Fuj, jako to se ani nejde představit, že to je banán. To totiž fakt smrdí, jak bolavá noha. No tak to je odporný. To je takový připravený. Strašný. Takže, OK. Já ti fakt nedejchej. Ty vole, tak to je ale... Ah, no tak to je fuj. To je super smysl ten křen s tím volejem. Fuj. Ale ten tu nějak tam teda naštěstí moc cítit není. Což je divný, že to tady jako stále. Oh, myslím, že fakt strašně cítit ten křen. Dobrý, tak blbec. Dva. Blbec. To je strašně, já fakt budu muset pro ten listeny. To nedaj ty lidi, kolem mě. To je strašně. To jsem se fakt zloka jenom dvakrát. No to nemám naštěstí. Jsem zloka jenom dvakrát, úplně cítím v puse. Ah, dobře, tak poslední. Hezky. Ty vole. Ten třetí je nejhorší, veď. To je
fuj. Hlavně tam jako nikře nevadí, ale tohle je teda úplně, oh. Fuj, ale jako fakt jsem dala 3 malý loky a já vám říkám, že to je úplně, já mám v puse úplně, to je smrtelný. Výbuch. To je smrtelný. Ale si vzpomeneš ještě zítra. Tak když si dáš třeba topinku s česnekem a čistíš to 2 dny, no to, tak to je podle mě padlo. No tak tohle je strašný. Ale zvládla jsi to skvěle. Děkuju moc, děkuju za skvělé pozvání. Já taky moc děkuju. Milé. Tak já jsem říct zase někdy příště a to asi ne. Já už možná nepřijdu. Já si to myslela.